Tatře 57 se přezdívalo dobově Hadí mrška podle filmu s Vlastou Burianem To neznáte Hadí mršku. Byla vyvinuta na počátku 30. let 20. století v době celosvětové hospodářské krize a za jejím vývojem stojí tehdejší šéfkonstruktor Hans Ledvinka společně se synem Erichem Ledvinkou, který se podílel na vývoji motoru. 57 patřily k velmi oblíbeným typům ve své době, velmi se prodávaly i právě v tomhle těžkém období. Vyráběly se až do roku 1948 v různých provedeních a variantách. Tatra 57 patří k lídovým vozům. Ve své době byly oblíbené na jednoduchý provoz a servis. K inovacím patří například to, že je možné startovat vozidlo z interiéru, nejenom pomocí kliky. Také v této Tatrovce můžete spatřit vazbu na vývoj centrální nosné roury, která je používána u nákladních vozidel do dneška. Průměrná rychlost u 57 se udává 80 až 90 km v hodině. Zdvihový objem činí 1150 kubických centimetrů. Spotřeba benzínu u Tatry 57 činí okolo 10 litrů na 100 km. Co se týká designu, tak ten vychází z tradice žehličkové kapoty. Zajímavým detailem jsou například blatníky. Ony se vlastně zvedají zároveň s celou kapotou, což patří k takovým, řekněme, inovacím. Prvním majitelem vozidla byl zvěrolékař Karel Zeman ze Šlapanic. V rodině bylo vozidlo využíváno až do konce 70. let. Vozidlo se nachází po zdařené renovaci, dokonce se podařilo zachovat několik původních prvků, kterými jsou jak to Včko, které je na předním skle, tak některé detaily v interiéru vozidla. Tento exponát je součástí tatrovácké sbírky od loňského roku a můžete ho vidět společně s dalšími cennými automobily v Muzeu osobních vozidel Tatra.